Tak dnes jsem nějak trošku tížeji hledal tu souvislost mezi těmi texty, protože v tom prvním čtení jsme slyšeli o tom, jak vlastně byli Duchem svatým, prorockým duchem obdarováni i Eldad a Medad, který byli mimo tábor a nebyli na seznamu a přesto byli vlastně obdarováni tím prorockým duchem a když šli za Mojžíšem, že se tohle stalo, že i ten Eldad a Medad, ne, oni mu říkají, pane můj, Mojžíši, zabraním v tom. Mojžíš jim odpověděl, to tak žádlíš kvůli mně, kéž by Hospodin udělal z celého národa proroky, kéž by dal Hospodin spočinout svému duchu na nich. A v tom druhém čtení asi nejvíc zřetelné bylo, myslím si, že opravdu je čas od času, je dobré, aby to velmi zřetelně zaznělo, vy boháči plačte a naříkejte na strastmi, které na vás přijdou. Vaše bohaté zásoby hnijí a vaše šatstvo rozežírají moly, vaše zlato a stříbro rezaví a ten rez bude svědčit proti vám a stráví vaše tělo jako oheň. Hromadili jste si majetek i v tyto poslední dny. Ale mzda, o kterou jste ošidili sekáče, kteří vám požali pole, tam mzda křičí a křik vašich ženců pronikl k sluchu pána zástupů. Totiž toto je popisován jeden z těch hříchů, který volá do nebe. A to je zadržování spravedlivé mzdy. Dokonce si myslím, že jeden z důvodů, proč zkrachuje ta naše civilizace, může být tento. Zadržování spravedlivé mzdy. No, protože bohužel dneska nejen, že to je jako něco, co se dělá ve skrytu, ale skoro to někdy vypadá, že to je jeden z nástrojů ekonomických. Ne? Ale my, má to být především o nás, ne abychom si ukazovali prstem na někoho, nevím, kdo z nás, z vás je nějaký zaměstnavatel. Ale myslím si, že to je jeden z těch hříchů a propojuje to s tím prvním, který je velmi vážný taky, který Bible ukazuje také jako velmi vážný hřích, a to je závidět druhému Boží milost. Taky to bylo v nějakých těch seznamech, já jsem si původně myslel, že to je také hřích do nebe volající, ale spíš to patří do těch hříchů, který se jakoby pojmenovávají, že jsou proti Duchu svatému. Je to velmi vážný hřích. Mezi ty do nebe volající pak patří právě bratrovražda. A víme, že právě Kain, který zabije Abela, tak ten motiv je v tom, že závidí tomu bratrovi Boží milost. Jo, to znamená to závidění té Boží milosti, že někdo prorokuje, že někdo obdarován, tak vlastně je taky jeden z vážných. Vlastně i v tom evangeliu nacházíme tento problém v tom, když přišli za Ježíšem a Jan řekl Ježíšovi, mistře, viděli jsme někoho, jak vyhání zlé duchy v tvé jménu. Bránili jsme mu, protože není tvým učedníkem. Je to vlastně jakási závidět druhému Boží milost. Takže máme tady dnes před očima tyhle ty dva hříchy. Ale já bych přece jenom, když jsem přemýšlel, jak jsem to nějak vztahoval, to slovo na sebe, samozřejmě jsem si taky říkal, no, nezadržuju já spravedlivou mzdu. Tím, že třeba někdo pro mě něco udělá, taky máme jednu maminku ukrajinskou, která k nám přijde občas uklidit, tak samozřejmě za to něco dáme, ale opravdu dáváme tolik, kolik přísluší. Jsme teď vyjednali pro bezdomovce v Plzni, který když budou uklízet, tak dokonce to vychází 200 na hodinu, ne? To je dobrý. Jo, samozřejmě, že před nějakým zdaněním a asi se v tom také počítá nějaké to jejich doprovázení a tak dále, ale my musíme říct, že inflace a tak dále a všechno jde nahoru a že
Toto. Ale ještě bych šel do jiné roviny, která se nás může. Protože tady nemusíme počítat jenom peníze. Ale opravdu nezadržujeme někomu to, že mu dlužíme vděčnost, že mu dlužíme poděkování. Víte, já když jsem zpytoval sám sebe, tak jsem si někdy říkal, někde mi to jde stuha, když někdo dělá něco, co se mi nelíbí, nebo nějakým způsobem, ale přesto dělá něco dobrého. Přesto dělá nějaké dobro. Jak deč stuha někdy vyjádřit tu vděčnost, poděkovat někomu, kdo fakt dělá nějaké dobro, ale jinak mě štve, nebo má prostě jiný názory, nebo a tak dále. Možná, že tenhle ten hřích je přítomen víc, než si myslíme, ne? Když bereme věci samozřejmě. Někdy i vůči těm nejbližším, jako. Dokonce spíš se soustředíme na to, co by ještě měli, co nám ještě dlužej, ne? Co slíbili a neudělali. Ale nepoděkujeme jim za to, co udělali. Ne? Protože to dlužíme prostě. Bez ohledu na to, že oni něco dluží nám, měli bychom nezapomenout, nezadržovat tu spravedlivou mzdu, to poděkování, tu vděčnost za to, co udělali dobrého. A tak kéž to vidíme, ne? Kéž nezapomeneme opravdu dát každému, co mu patří. Třeba i právě v podobě poděkování, v podobě vyjádření vděčnosti. V podobě vyjádření toho, že si uvědomujeme, že to není samozřejmé. Že ten druhej vaří, a nebo že to auto jezdí, a nebo že jsou přinešený peníze, a že je vypráno a tak dále. Protože to může být také v tom našem mikrosvětě velký problém v zadržení té spravedlivé mzdy. A Bible to opravdu řadí mezi velmi nebezpečné hříchy. Amen.